Tak, krásný dobrý večer, milí sedmikráskaři. Dnes se chce říct, dobrý večer vám přeje Jiří a Jiří a vítáme Jiřího. Aha, jsme tady tři Jiří, ano. Tři Jiří, je to tak. Jiří Grigár, dobrý večer. Velká převaha. Dobrý večer, ahoj. Tak vítejte na Brněnské hvězdárně, i když nevím, jestli patří vůbec to slovo vítejte, jako protože vy jste tu v podstatě doma. To je pravda, protože jsem tu hvězdárnu stavěl. No, no, tady máte domovský právo, že jo? Jak na to vzpomínáte? No, tak to bylo vlastně krásné údobí, protože já jsem byl už tehdy rozhodnutý jako student, že budu dělat hvězdárnu, teda hvězdařinu. Mm-hmm. A teďka teda, když ta hvězdárna tady rostla, jako teda pod vedením architekta Šotoly, tak jsem sem chodil jako na brigády. Když to bylo nějaké zranění? Mám zranění. Jo? Mám do dneška viditelné, ne? To jsem dával jeden kvádr na schody. Aha. A ten balíček jsem zapomněl v té mezeře mezi ty schody. To musí být krvále, ne? To bylo krvále. Takže vlastně ty si pokřtil tu jednu z kopulí vlastní krví. Ano. Dneska už tam jsou teda jiné schody, takže už jako už to tam vypadá jinak. Ale bylo to tam asi 5 let, to tam jako jsem viděl, pořád tam byla ta skvěle. Pak? Jo. 5 roků. Pane Grigare, já myslím, že vy jste člověk, který vlastně přivedl k astronomii spoustu lidí. Pro spoustu lidí jste ji ohromně spopularizoval. Teď samozřejmě vzpomínám na Okna vesmíru do Kořán a další. Knihu vesmír. Ano, jo. Přesně tak. Ale mě by zajímalo, kdo popularizoval astronomii pro vás. Jakoby. Tak se mnou to bylo tak, že já jsem bydlel za druhé světové války tady v Brně. My jsme se sem přestěhovali, protože jsme byli uprchlíci. My jsme byli... Můj táta byl československý celník, ale byl v Německu, protože ta hranice mezi Československem a Německem šla přes Slezsko, tam byla hranice a ještě my jsme zdědili, jako Československá republika, jsme zdědili celnice po rakousko-uherských celnicích. A oni to měli teda ti Rakušáci a ti Prušáci, teda, že ti to měli tak, že vždycky ta celnice byla na pruské straně u nějakého železničního přejezdu do Československa teda, a potom zase to bylo obráceně, jako jo, potom tam byla zase ta druhá strana, byla teda na rakouské straně. A táta uměl dobře německy, takže byl vyšlaný na tu československou celnici do toho Pruska, takže jsme byli 150 metrů od československé hranice na nádraží. A nádraží bylo v Německu. A to nádraží bylo v Německu. Aha. Tak? No. Takže a ta pointa byla v tom, že ten rakouský celník a ten pruský celník, že přišli k té, to bylo nákladní nádraží, že jo, tam to se zboží, takže tak ty oba dva ty celníci, ty dvou národností, přišli k tomu vagonu, odmontovali teda tu plombu, podívali se na celní deklaraci, jestli je to v pořádku, když to bylo v pořádku, tak to dvěma zase plombama zablombovali a už to nemuselo po druhé jet prostě urychlo. Byl to docela racionální systém. Jako. Mm-hmm. A ten racionální systém teda táta teda dělal, protože uměl dobře německy, tak to dělal na té německé straně a na německé straně jsme bydleli. Teda vlastně bydleli moji rodiče, protože já jsem se tam narodil. Aha. Na nádraží. Tak. No a pak přišla se druhá světová válka. A to ještě druhá světová válka dávno nebyla. To prostě já jsem 36. ročník, takže to je takhle. Ale v každém případě do roku 36, kdy jsem se já narodil, tak ještě to teda jako mezi tím Německem a Československou republikou nebylo tak strašné, takže pořád to ještě fungovalo jako na přátelské, teda jaksi tohle. Ale už v 37. roce, to bylo v tom Slezském pohraničí, tak tam začínaly teda ty bojůvky německé, které přecházely přes hranice, to byly ty ordneři, se tomu říkalo, a ty teda vraždili.
a vraždili právě československý lidi v uniformě a jim bylo jedno, jestli to byl celník nebo tohle. Takže táta teda musel zapečetit ten československý celní úřad a utekli jsme přes hranice, což teda nebylo dlouho, jako 150 metrů. 150 metrů a byli jsme teda jako dobří. Ale táta se dostal tím pádem do Opavy na celnici. Opava bylo velké město, že jo, takže to tam mělo celnici taky na zboží. Takže jsme byli tam. To samozřejmě asi vůbec nepamatuju, jenom prostě mě to prostě rodiče řekli potom později. Ale v každém případě to dopadlo stejně, protože přišel Mnichov, Opava spadla do Německa a my jsme utíkali po druhý. Takže já jsem byl ve svých třech letech, to už jsem na třetí štaci vlastně, na třetí štaci, byl jsem dvojnásobný uprchlík a už jsem to věděl. Já už jsem věděl, že jsme teda jako takhle, dostali jsme se do Ostravy. Tam to nebylo moc lepší. No. Tam to bylo teda takový pekelný a to teda je věc, která vlastně vůbec jsem nevěděl, že můj táta byl teda šéfem té celnice v Ostravě a ta celnice ostravská byla najednou na hranici do Polska. A to bylo poslední místo, kde se dalo ještě utíct z Československé republiky, protože tam bylo teda pohraniční nádraží, které bylo do toho Polska, přes Bohumín a tam nahoru. A táta byl šéfem, ovšem byl pod dozorem těch gestapáků už, jako, protože to už byl protektorát. A táta lifroval Židy, lidi, kteří byli ohroženi a takhle, a bylo to několik tisíc lidí, takhle ještě od toho března, kdy teda přišla jako ta protektorát, tak do poloviny srpna, kdy ho tátu odstranili už potom teda, že už to nesměl dělat, tak oni teda, já jsem četl teďka jeho nedávno vzpomínky, které jsem našel, prostě jsem listoval v našich papírech a najednou jsem našel třístránkovou zprávu o tom, jak teda ty gestapáky podváděl. Protože on tam vlastně Židy musel odlifrovat, ale i třeba vojáky, kteří chtěli bojovat, že jo. Takže to bylo jako, že oni přes Polsko utíkali do světa. Utíkali do světa a ještě teda jako jedna příhoda, která teda je úplně neuvěřitelná. Byli to dva lidé, kteří to byli to manželé, kteří teda ten, to byl český nějaký profesor, který teda musel utéct, protože věděl jako nějaký teda ty dobrý věci, chtěl dát teda potom do služeb českého národa venku. A teďka byli nervózní, takže když ten vlak, který jel teda z té Ostravy do toho Bohumína dál, tak zapomněli na nádraží ty kufry. Na peroně. Na peroně. Táta ty kufry jako dal do úschovny, z úschovny je dali do vlaku a ten vlak postupně vezl teda ty bedny do Itálie a kde si je ty lidi teda potom vyzvedli. To zase zařídili českoslovenští celníci, kteří teda byli na té dráze a takovéhle věci se tam dělají. A táta tam má ještě napsaný, no když bylo nejhůř, tak já jsem ty gestapáky opil. Tak to v Ostravě mohlo fungovat celkem dobře. No, dobře. Takže tam byl do srpna, než teda začala vlastně potom válka, protože 1. září vlastně no, Polsko byl napadený. Němci už ho vyhodili v polovině srpna. A skončili jste Brno. Takže tím pádem jsme zase utíkali, no ale tak to bylo už jako do toho protektorátu, že nebo byli jsme v protektorátu, takže za války jsem byl v Brně. A ten rozhodující impuls přišel v roce 1944 o Vánocích, kdy já jsem už teda velice pořád četl. Já jsem četl a nečetl jsem knížky pro děti, ale četl. A to bylo teda 8, ne? 30. 8, no, tak skoro už 9, no. No a já jsem chtěl jenom knížky, které bychom dneska nazvali populárně vědecké, jo. No, tady to ten termín ještě neexistoval.
No a teďka teda jsem dostal třeba, že o lidský krvi, nebo o tom, jak lítají letadla, proč letají letadla, když jsou těžší než vzduch a takové věci. To mě teda velice vzrušovalo, takže vždycky jsem prohlásil, že když jsem četl nějakou takovou knížku, takže budu to, co dělat, že budu teda dělat teda tu, třeba toho leteckého inženýra nebo takhle. Takže to byla taková moje disciplína. No a teďka najednou v roce 1944, to už ta válka byla dost brzo blízko, už jsme měli teda ty nálety a tak, tak byly Vánoce 1944, ty byly teda velice chudíčký, ale byly. A já jsem jako obvykle tak chtěl knížky, já jsem nechtěl žádný jiný dárky, nic jiného nebavilo. A najednou teda byl 44. rok, byly Vánoce a pod stromečkem jsem měl knížku, kterou napsal jistý pan Josef Pospíšil. V životě jsem neslyšel. Já jsem o něm taky dlouho neslyšel, to ještě teda povím potom. A to byla ta knížka, která se jmenovala Vesmír novýma očima. Mm-hmm. Vesmír novýma očima. Já jsem tu knížku si vzal pod tím stromečkem, hned se mi otevřel a já jsem měl takový zvyk, že jsem začal číst tak, jako teda sedím, že u stolu a mám knížku na stole, ale pak jsem vylezl na ten stůl a pak jsem vylezl na klavír. Jak na pec. Jo. A jako že si pořád četlo a stoupal ke hvězdám. Ke hvězdám, tak? No, pec klavír. A hořely mě uši, to se mě rodiče smáli, že najednou mám úplně červený uši. No, takže jsem tu knížku ten večer dočet. Jejda. No. Za štědrý večer byl štědrý preč. Večer jsem přečetl, já jsem četl velmi rychle. Mm-hmm. Já jsem byl mistr, který se ve škole nějak propagoval rychlý čtení. Takže my jsme měli každý rok ve škole soutěž, kdo teda bude nejrychleji číst. A tak ty děti tak četly tak 60 za minutu, nebo 50, nebo tohle. Já jsem měl 220. No. Žít, a měl jste z toho něco teda? No jistě. Jo, já jako jsem že všechno jste jako prostě, houba, jak se říká. Protože ta soutěž byla, že musel jsem mluvit spisovně, že jo? Prostě, mm-hmm. Ne, že bych to nějak jako odbil. Mm-hmm. Musel jsem říkat, když měl nějaké slovo, by bylo přešlo špatně, že bych to špatně vyslovil, tak se to počítalo minus. A to byly, skutečně byly učebnice a tam bylo na kraji napsané, kolik je tam teda těch slov. A to nás teda učili. Dobře, a čem byla ta knížka, která vlastně rozhodla o tvém životě? No, a tak, co se tam psalo? Jakže se jmenovali, já jsem zapomněl, Pospíšil nebo Procházka? Já jsem Pospíšil, Josef Pospíšil a Vesmír novýma očima. Jo? A čem to bylo? No a bylo to astronomie a geologie. No. Byla tam geologie, to mě teda taky překvapilo, že to bylo vlastně i geologie. A byla tam dokonce už ta teorie zemských desek. Mm-hmm. Jo? Že teda jsou zemský. To byla velice pokročilá teda věc. Jako. Takže to nebylo jakoby zastaralá informace, ne. Že to byly moderní informace. To byly moderní informace, teda současné v té době. A jedna záhada, kterou asi už nerozluštím, je, že ten Josef Pospíšil, já jsem to jméno neznal, jako samozřejmě. A potom, když jsem už o astronomii něco věděl, tak jsem už tak věděl o těch lidech, kteří teda píší knížky o astronomii, protože jsem si je všechny potom už kupoval sám. Mm-hmm. Tak jsem pořád si říkal, ten Josef Pospíšil. A teďka teda ještě, teda, co bylo zvláštní, že asi před pěti lety jsem mluvil se svým novinářem, který Karolem Pacnerem. Mm-hmm. A on mě teda sehnal tu, kdo to byl. A kdo to byl? A byl to ředitel plzeňského gymnázia, mm-hmm. který teda se zabýval didaktikou vědy, mm-hmm. a který teda napsal mimo jiné tuto knížku, má hodně knížek, jako jo, prostě za ním.
A byl na konci svého života byl ředitelem prvního plzeňského gymnázia před válkou. Teda. Aha, no. Aha. Ale teďka teda ta záhra, která je nerozlučitelná, ten Josef Pospíšil umřel v roce 1936. V tom roce, kdy já jsem se narodil, to je taky zvláštní. Že? A ta knížka vyšla v roce 1944, první vydání. Kdo ji vydal? Kdo si vzpomněl? Že? Někdo z Prahy, bylo to pražské nakladatelství, které už samozřejmě dneska neexistuje. Ale jak, prostě ten člověk už byl mrtvý a za války, že jo, 36, já jsem byl tady těch 8 letý kluk, takže prostě proč to nevydali dřív, jako, proč to nevydali za jeho života, že? Ale proč to vydali, ale proč to vydali takhle pozdě, ale prostě vydali. Hlavně, že to vydali a že se to stalo k tobě. Bylo proto... asi to tak mělo být. To prostě bylo naprosto, tohle je záhada, to už nevyřešíme. Pane Grigare, a existovaly tenkrát, vlastně tak televize ještě v tou dobu dávno nebyla, ale třeba v těch 40., 50. a možná třeba ještě 60. letech, třeba nějaké, jakoby, v tehdy vlastně asi akorát to rozhlasové teda pořady, jako o astronomii, že by bylo něco takového popularizačního, to nebylo. Ne, to absolutně nebylo. Byla válka, takže v rádiu byly zprávy z bojišť. Jasně, tak válka úplně co jiného, ale třeba po válce potom. No, a po válce jsem se divil, že rozhlas vysílá, protože já jsem si myslel, že se rozhlasem vysílají jenom váleční zprávy. A teďka, když přišel konec války v té Brně, to bylo až, sice válka v Brně skončila, oficiálně skončila nějak 26. dubna, ale my jsme byli na konci toho Brna v Husovicích a tam teda prostě ti Němci ještě útočili pořád. Oni místo, aby utíkali jako Američanům, tak prostě ještě pořád chtěli tu válku teda vyhrát. Pardon, Husovice, to byl konec Brna? No, to byl konec Brna. Dneska je to takové širší centrum. No, jasně. No, takže my jsme se až do 9. května jsme byli normálně pořád jako ve sklepě, protože jsme nemohli být nahoře, že to bylo nebezpečné. A do dneška si je záhadný, jak nás ti rodiče živili. My jsme byli asi 4 týdny ve sklepě. Mm-hmm. A pořád jsme měli co jíst. No. Ale to já počítám, že oni, když byla tma, takže prostě někam šli. Byli skvělí, no. Skvělí rodiče, kteří se nebáli. No. Takže to bylo velmi zvláštní. No, no ale teďka, tady, abych se vrátil tady k tomuhle s tomu Pospíšilovi, tak ten Pospíšil mě fascinoval tím, že teda tam byla i ta zemská kůra, protože Země je taky planeta, že jo? Takže to bylo solidní. A potom tam byly teda věci, které teda byly opravdu velice pokrokové. Prakticky pořád to se mi zdá, že duch Josefa Pospíšil. Prostě ještě byl naživu. Jo. Protože ta knížka je teda jako, je to salátový vydání, protože už byl žlutý papír, jo, ani to nebylo brožovaný, to bylo jenom prostě poskládaný. No, prostě byl konec války. A tato tenká knížka, která má asi 110 stran, tak a jsou tam jenom černobílý teda ty kresby, tak ta rozhodla z jiného důvodu. Tam úplně na konci je prostě, když to končí, ta celá ta knížka, tak je tam takový kratičký interval, taková jenom už ta vsuvka, a tam je napsaný, lidstvo stojí teprve na počátku moře neznáma. Chce, získává zatím jenom kapky z toho vesmírného, jaksi těch znalostí. Proč bys i ty nemohl jednu znalost prostě vydat? A v tom to bylo. A už to bylo. A to bylo. A to rozhodlo. To je totiž strašně úžasné, jak úplné drobnosti rozhodnou o tom osudu, když se to takhle člověk vezme.
Ale tak ono už asi potom to zase šlo asi poměrně rychle, protože tak vy jste zažil takovou to asi zlatou éru dobývání vesmíru, ať už to poznávání, vlastně... otvírání okén do vesmíru, ne, to vlastně všechno proběhlo za tvého života. No, Laika, Gagarin, dobývání měsíce. Tak to je... Tak to bylo 60. To je blízko, ne? To je moc blízko. To je velká budoucnost, jo. Já jsem prostě... Rodiče věděli, že vždycky teda to, co teda čtu, takže budu dělat. Jako, a že teda, když mě dají něco jiného, takže budu dělat to něco jiného. A najednou prostě jsem se zasekl a už jsem řekl, ty že tři teda... Ty poslední, no, ale... Budou ty, proč ty tohle, že jo, proč bys nemohl i ty? Tak jsem si říkal, to můžu. A taky jo? No ale tak, že jo, asi to bylo úžasné, jo, protože... A dobře, Laika Gagarin, jo, ale vlastně, že jak říkám, otvíraly se ty okna do vesmíru jako rádiová pozorování, že potom infračervená astronomie, ultrafialová, že gamma, rentgenová, všechno. A ten vesmír, který už tenkrát teda bylo jasné, že je teda fakt jako úžasný, tak vlastně rozkvěl to do ještě úžasnějších podob. Ano. To je... No, já jsem to říkal, že my jsme se vlastně, dokud jsme měli fotografické emulze, tak jsme měli možnosti pozorovat vesmír škvírou 1 ku 2,4 nebo 5. Nejkratší vlnová délka, která je ta fotografie, je modrá, že jo, nebo fialová, a nejdelší je červená. No. A ten poměr těch dvou délek je 1,6 nebo tak nějak. No a teďka teda prostě já jsem zažil období, kdy se to začalo po válce, udělala v tom hodně válečná, válečné vynálezy astronomie neobyčejně. No, jeden vlastně... Tak vlastně tohle pozůstatek jako druhé světové války, protože planetárium vzniklo, aby se vojenští piloty lépe jako učili navigaci v noci. Ano, jako, no, jo, tenhle prototyp z toho stroje. No. Takže prostě jednak řekněme 2,4 a teďka teda prostě je to 1:10/24. Tak trošku se to rozšířilo. A ještě k tomu jsou gravitační vlny, které teda nejsou teda elektromagnetické, které jsou teda jako ty gravitační. Takže prožil jsem naprosto úžasný rozkvět astronomie. Netušil jsem, že to bude takový. Já jsem si už potom myslel, že už tak ten vesmír je tak jako víceméně prozkoumaný. Když jsem začal, když jsem si přečetl tu knížku, že jsem myslel, že už nic lepšího nebude. A najednou jsem se dostal do situace, no ještě takhle to bylo. Když skončila světová válka, tak můj táta byl přeložený zase zpátky do Opavy, protože tam zakládal zase znovu teda Československý celní úřad. No, takže jsme se stěhovali do Opavy. A tam se vraceli lidé, kteří byli právě v protektorátu nuceně, protože museli utéct jako Češi do protektorátu, nemohli být teda v tom velkoněmecké říši. Takže se tam vraceli. Takže já, když jsem přišel do Opavy v listopadu 45, tak jsme přijeli, táta už tam byl, ten byl, už pracoval. A pracoval na nádraží a spal tam, ale hledal teda pro nás bydlení, tak ho našel, takže my jsme přijeli za ním a tím pádem jsme zůstali v té Opavě a to bylo teda další rozhodující věc, protože asi tak 3 měsíce po mně jsem dostal, přišel další kluk, který mě říkal, bydleli jsme vedle sebe, a on mě říkal, že bude astronom. Takže jsme byli dva astronomové ve třídě. V Opavě. No. A stal se astronomem? Nestal se astronomem, stal se geologem. Tak to je hodně blízké. No, jasně, on by byl studoval, myslím, i astronomii, ale prostě tam v Ostravě zůstal, tak a Ostrava je teda geologická. Že? Tak, jasně, no. On studoval potom v VŠV. No, a je docentem. No, ale v každém případě tu astronomii umí taky, protože my jsme chodili z obecné školy, jako ze 4. třídy obecné školy, jsme chodili takových 12 minut domů. A měli jsme takhle tady ty dvě ulice, které se potom tady takhle větvily. Takže tady na tom větvení jsme zůstali stát.
a vystáhli jsme tam vždycky důlek a tam jsme se bavili o té astronomii. Takže jsme si říkali teda, co čteme a co tohle. A pak ještě přišla další věc, že najednou jsme si všimli, že byla nějaká vývěska, že je v Opavě astronomický kroužek pro dospělé a že se scházejí v centru města a že se scházejí každý týden a tam pan učitel Píšala, to vám něco říká. Ano, tak to je dědeček Honzy Píšaly, mého kolegy tady na Hvězdárně. Se všechno tak propoje. No, tak Píšala byl zavřený, jo, za gestapem, ale přežil to. A taky říkal, že, teda, že to mu hodně pomohlo, to, že měl astronomické vzdělání, a takže oni ho trošku respektovali. Takže Píšala zavřel a my jsme tam přišli, bylo nám teda 10. Jo, v páté třídě. No, tak zhruba, no. No, vlastně ve čtvrtě. Deset let. Takže my jsme tam přišli, že, teda, že bychom teda chtěli chodit do toho a to bylo teda překvapení, že nás přijali. Že prostě jsme byli dospělí. Tak nadšenice asi. Asi jako to z vás vyzařovalo, ne, to nadšení? No, myslím, že to pochopili. Že se vás, že jste beznadějně ztraceni pro astronomii. A nebo že se vás nějak nezbaví. No, takže to byla druhá taková teda míza, že, která teda hodně pomohla. Já jsem měl potom v páté třídě potíže, protože jsem si přečetl, že astronom musí umět matematiku. A my jsme měli matematiku, teda jsme měli, a dělali jsme soutěž, jako ve třídě, byl test. A nás bylo ve třídě už potom 40, protože teda jako ta se vraceli ty svezané, že to jsme dělali. A já jsem byl 36. na matematiku. Jako na tom testu. No, to člověka moc nenabíjel, ne, jako optimismem. No, tak jsem si říkal, hernajs, tak to s ním musím něco dělat. Tak chtěl jsem jít na gymnázium, že jo, takže ty prázdniny mezi pátou třídou a gymnáziem jsem poprosil rodiče, aby mi koupili sbírku příkladů z matematiky pro gymnázia. Vy jste musel být zvláštní děcko teda. No. Tak mě to koupili a já jsem přes ty prázdniny všech těch 1500 příkladů spočítal. No a co? A dostal ses na gymnázium? Dostal jsem se na gymnázium a už to teda potom pak už to nabralo teda jasný směr otáčky. Když jste teda potom šel už jakoby na vysokou školu, tak co se tehdy učilo jakoby v astronomii? Tam byla ideologická problém, že jsme byli teda v tom komunistickém režimu. Protože astronomie byla věc, která že měla už teda ty výsledky, že teda ten vesmír někdy vznikl, že teda že je ten velký třesk a takové věci. A to se u nás nesmělo vůbec ani napsat. Aha, to jsem nevěděl, to bylo jakože... No, to bylo úplně, protože komunisti tvrdili, že prostě vesmír je věčný. Jo. Že je odjak živa a bude trvalý. No, a teďka teda prostě, to třeba my jsme potom, jako když jsme byli na vysoké škole, tak jsem byl s Lubošem Kohoutkem, který byl o rok starší, a ještě s několika studenty jsme překládali ruskou knížku Parenága, to byla knížka o stelární astronomii. A tam na začátku měl Parenágu chudák, měl tam tohle, že na západě jsou takový skřeti, kteří si myslí, že vesmír vznikl, ale že vesmír nevznikl, že dialektická materialistická věda ví dobře, že vesmír jako je trvalý. No, to tam musela být ulitba. Skřeti přímo je tam mohla skládat. No, dobrý. No. Západní skřeti. Západní skřeti. A jinak ta knížka byla teda kvalitní, protože my jsme se s tím Parenágem sešli. My jsme vyhráli potom, když jsme byli na vysoké škole s Lubošem Kohoutkem, tak jsme vyhráli jeden ročník soutěže o vysokoškolský jako práce už. My jsme už publikovali jako vysokoškoláci. No a tak nás za odměnu poslali na festival mládeže do Sovětského svazu. A my jsme teda teďka teda jeli do Sovětského svazu tím vlakem družby,
přijeli jsme nejprve do Lvova a tam jsme zastavili a vystoupili jsme z vlaku, protože nás tam vítali prostě, my jsme si mysleli, že jsou to Rusové, ve skutečnosti to byli Ukrajinci. Mm-hmm. Že? A my jsme se ve škole už ruštinu učili a tak jsme si s těmi lidmi povídali. A když ten vlak zapískal, že už máme je dál, tak ta jedna paní, která, taková starší paní to byla, říkala, to je zajímavé, já jsem vůbec netušila, že ta čeština je tak blízká ruštině. My vám rozumíme každý druhý slovo. No ale jestli teda do toho Ruska, tam jste se potkali? Teďka jsme přijeli do Kyjeva. Ještě do Kyjeva, tam ten vlak družby jel prostě Kyjev, potom jel Moskva, potom jel Leningrad. Aha. Takže tam jsme zažili ty města. No takže jsme přijeli do toho Kyjeva, tam jsme věděli, že je tam planetárium, tak jsme se šli podívat na planetárium jako na představení. Oni nás podle oděvu poznali, že nejsme Rusové ani Ukrajinci. A to tam muselo být divoký, ne? No jasně, no, tohle. Takže prostě tam jsme teda byli úplně jako, teda jako něco jako mimozemšťaní. Jako všichni si nás chtěli obejmout a prostě byli úplně z toho... Zjevení prostě. Zjevení, protože že, ten Sovětský svaz byl především úžasně zadrátovaný. A hlavně taky rozbombardovaný, ne? Ještě pod té druhé světové války. Ale v každém případě nejhorší bylo, že oni teda, když byl nějaký inostránec, tak oni věděli, že to je špion. Zavřeli ho. Takže vás jako špiony vítali? Nás nemohli vítat jako špiony, protože tehdy tam byl takový trošku odměk. Jako malej. No, takže jsme přijeli do té Moskvy a teďka jsme chtěli, my jsme vlastně dostali za úkol, že máme navštívit Paneláka, aby nám tu učebnici jako prostě dovolil přeložit, abychom ji mohli publikovat v češtině. A tak jsme si říkali, tak to bude jednoduchý. Šli jsme na nejbližší telefonní úřad, teda jako nějaký ten... Na poštu prostě. No, a chtěli jsme telefonní číslo na Paneláka. A oni nám říkali, a znáte jeho data narození? A říkali, no to neznáme. A nemáte spisok? Telefony, a to, oni nevěděli, co to je. Jo, takhle. Tam nebyly telefonní seznamy. No počkej, a jak to teda dělali? Já nevím. Museli znát. No, narození. Jako, takže jako v rámci utajování, jo, aby se lidi mezi sebou nemohli domlouvat. Takže jak to dopadlo? No, takže my jsme byli teda takový racionální, tak jsme si říkali, tak on je na té moskevské univerzitě, to jsme věděli, že tam jezdí metro. Mm-hmm. Tak jsme sedli do metra, dojeli jsme na ty hory a ta budova, nebo ten soustava budov, která tam byla, tak jsme si našli teda přírodovědeckou fakultu, vlezli jsme dovnitř a najednou v jednom patře bylo astronomický ten institut. Adriat. No tak jsme šli od jednoho ke druhému, tam byly všude jmenovky, ku podivu, kdo tam byl. A najednou teda byla Paneláka, tak jsme zaklepali. A on tam seděl. A co? To snadno. A zíral. Jako, říkal, a prostě byl rád, ale nerad, jako jo, prostě. Byli se trochu neohlášená návštěva. A ještě špioni možná potenciálně, že jo, tenkrát. Ještě špioni. No, takže jsme mu říkali, že teda, že nás pověřili úkolem teda jako se zeptat, jestli bychom to mohli přeložit, tak on byl velice rád, protože se mu nikdy v životě něco takového nestalo, že mu přeložit nějakou knihu. No, takže jsme to teda vyřídili a potom on nám říkal, že v rámci toho festivalu mládeže, to byly ty vlaky, které teda přijížděly se z různých končin, takže je tam stanice za Moskvou, která se jmenuje Zvěnigorod, a že tam bude zítra
jako tam nějaká taková merenda jako pro ty studenty, pro ty účastníky toho. No tak jsme se samozřejmě odpoutali od té naší party, protože tam byli sami jako úderníci a takový ty lidi teda mělkého rozumu. No takže jsme se sem prostě sebrali a šli jsme se prostě podívat do Svědigorodu. Tam jsme viděli poprvé ty dalekohledy, které byly potom použity na družice, jako oni už měli připraveny družice 57, že jo, a takže už a měli to monitorovaný takovými širokouhlými dalekohledy, prostě protože oni museli znát tu dráhu a neměli nic jako jiného než teda malý dalekohledy. Jasně, no. Takže jsme to viděli. Já jsem byl ještě nadšený, protože jsem tam uviděl Šklovskýho. To je taky takové významné jméno. To je ještě významnější jméno, než je, no, než je Parnágo. Parnágo a Šklovský. Od něho mám autogram do dneška schovaný. Takže my jsme on se... dělal z nich hvězd, ne? A nějak hvězdní skupiny nebo něco takového? Ne, Šklovský dělal, ten udělal 21 cm. Jo, ano, už vím. No. Rádiu tohle a udělal to nezávisle na tom Holanďanovi. To udělali vlastně současně. Takže no, Šklovský měl těžký osud, on byl Žid, takže oni ho nechtěli... To se v Rusku taky nenosilo? To se nenosilo, takže on začal pracovat na nějaké amurské železniční stanici, tam dělal železniční stanici, který to kopal a takhle. Ale potom se mu poštěstilo, že ho pustili na nějakou univerzitu tam na východě. A z té univerzity na východě se potom dostal na univerzitu teda do Moskvy. A tam už teda měl teda jako otevřený dveře. Protože to byl geniální chlap. No a tak to jsme teda samozřejmě vůbec netušili, že to máme v Rusku tak vypadá. No a dobře, takže potkali jste Šklovského, Parnága, viděli jste vlastně první dalekohledy na pozorování vlastně přelétajících družic, které se chystaly. A ta knížka dopadla teda, jak Parnágo teda řekl, jo, tak si to přeložte a bylo to. Tak úplně jednoduché to bylo. Žádný autorský právo. Tak to se tehdy neřešilo. To se neřešilo ani v umění v podstatě. Pane Grigera, mě ještě vlastně napadá otázka, že jak já vás mám spojeného hlavně teda jakoby s popularizací vesmíru obecně, tak já vlastně nevím, co v té astronomii je vlastně váš obor. No já jsem plul. Aha. Já jsem začal tady v Brně pozorovat meteory. My první práce jsme měli s Kohoutkem, s Lubošem Kohoutkem, který je o rok starší než já, a který teda potom teda šel do emigrace v roce 70. Takže my jsme na střeše, bylo to výhodné, že on bydlel u Lužánek a měli plochou střechu toho baráku. To nebyla vila, ale to byl velký barák a nahoře byla. A on si teda vypůjčil klíče od té půdy, takže jsme si vždycky vytáhli na tu rovnou střechu, jsme si vytáhli zahradní lehátka. Byli jsme proti sobě a měli jsme jednoho kluka, který nám zapisoval ta data, který seděl mezi námi. A protože on to musel zapisovat, tak musel si svítit. A my jsme museli být ve tmě, abychom viděli ty meteory. Takže tím jsme to dělali a publikovali jsme, myslím, že když jsme končili střední školu, která ještě byla potom zkrácená zrovna, tak jsme už měli publikovaných několik prací právě buď... A to jste si jako vymysleli sami ten program pozorovací? No úplně ne, protože jsme se nejprve zhnali knížku Astronomické praktikum od Guta a Linka. A tam jsme zjistili, že tam je ta vníka, která teda se dá dělat očima bez dalekohledu, že je to důležitý. Takže to byla ta... A pak jsme to zdokonalili ještě, ta, jako tu věc.
než ta, jsme dělali pokusy potom s tím, jak lidský oko v různých směrech má různou citlivost. Mm-hmm. No, takže to máme práce optický. Máme. No. Takže metodama to začalo a potom? No. Ty pak panu Kohoutkovi zůstali, že jo? No. Meziplanetární hmota mu zůstala. No, takže ta meziplanetární hmota zůstala, že jo? Mm. To prostě v každém případě jsou to meteorické roje, které jsou každý rok jiný, že jo? Takže to bylo publikované už teda v časopisech a to byl ten důvod, proč nás vlastně poslali do toho Sovětského svazu, tak, že jsme to vyhráli. No a teďka teda prostě ještě byla další zastávka, Leningrad. A to bylo taky bezvadný, protože zatímco v Moskvě, když jsme spali v hotelu Pekin, tak tam byli brouci v pokoji. Někdy padali taky ze stropu. A takže to bylo takový dost drsný. Ale v Petrohradě jsme spali v lepším hotelu, který teda byl odšivený. A tak jsme se rozhodli zase s Lubošem Kohoutkem, že když už jsme teda v Leningradu, teda v Petrohradu, takže se budeme podívat do Pulkova. Protože Pulkovo byla před válkou velká observatoř, vlastně nejvýznamnější observatoř byla Pulkovo, ale oni za války teda byl Leningrad obležený a ta byla úplně zničená, ta byla rozbombardovaná kompletně a to jsem ocenil, že ty Rusové si to postavili znovu. Tam nebylo vůbec vidět už žádný tohle. Ale co jsem se dozvěděl, a to už až relativně nedávno, asi před 2 lety, jaký pogrom ten Stalin udělal teda v tom Leningradu. On obvinil, nebo teda ty jeho fámulové, obvinili ředitele té hvězdárny, a to byl Gerasimov. To byl vynikající astronom. Tak ten byl popraven. A za co? Za to, že prostě sloužil západnímu západní tyhle, dostával žádanky o své práce, aby je, tehdy se posílali reprinty, že jo? Takže on měl dobrý práce, takže mu ze západu psali, aby jim ty práce poslali jako reprint, jako to se tedy takhle dělalo. No, ale oni to z toho udělali, že to je špionáž. No, a za to popravili. Takže ho popravili, jeho ženu odsoudili na 10 let. Ztrátu občanských práv, ztrátu majetku. A pak ještě teda tam byli ostatní astronomové, kteří tam byli, tak dostali 10 let. Takže oni tu hvězdárnu zničili. Zničili, no. To je, pak je potom rehabilitovali, ale to, co jim to už bylo platné. Přesně tak. No ale pak to teda dali dohromady, když už se tam potom byli vy? Takže když jsme tam byli my, tak už to my jsme vlastně vůbec nemohli vědět, že jsem se všechno dozvěděl až teda úplně nedávno, když jsem si četl teda jako věci, co se teda tam stali naděli. No, takže pro nás to byla velká věc, protože oni už tam měli radiový teleskopy a veliký. A jinak teda dělali teda tu normální astronomii, klasickou, teda tu optickou. A už zase byli teda docela dobří, jako jo, prostě byli to tohle. Ale prostě takový pogrom teda jako oboru, to je strašný. No prostě to jsou hrůzy. No a tam jsi se teda jakoby přičuchl k té radioastronomii, nebo? Tam jsem se k radioastronomii jsem viděl, co to je, ale radioastronomie mě teda jako nepřitáhla. Já jsem v začátku pořád byl teda ty meteory optický. Je fakt, že meteory se dají pozorovat taky rádiem, že jo? To docela dobře. Dokonce je to, myslím, skoro nejlepší. No ale v každém případě jsme teda prostě s tím Lubošem Kohoutkem to teda takhle dělali. Šli jsme potom, v Brně byla astronomie jako obor, ale jako na potvoru šéfem byl docent Perek. A docent Perek byl odvolán, povýšen, že se stal šéfem stelárního oddělení v Ondřejově. Takže odešel z Brna a tím pádem Brno ztratilo právo školit.
Čiže on byl jediný profesor? On byl jediný profesor a nebyl tam ani, on byl docent, ale a kdyby ten, to byl docent, kdyby tam byl, tak by to mohlo v té Brně zůstat, ale tam byli potom už jenom teda normálně. No, neměl to ten obor zaštítit, prosím. Nemohli to zaštítit, takže to takhle dopadlo. No, takže jsme museli oba dva s Lubošem Kohoutkem, on teda o rok dřív, že byl o rok starší, tak šel do Prahy. A tehdy bylo směrné číslo 1 v Praze. Jeden člověk mohl ročně mohl studovat astronomii. Tam byly ty směrné čísla. Mm-hmm. No, takže jsem se velice obával, že to bude blbý, protože jsem věděl, že v Praze studuje vysokou školu Sekanina, který je velice dobrý astronom, ale který teda dělá komety. A je na Karlově univerzitě, čili on už tam vlastně je, že prostě bude jenom pokračovat v té specializaci, když to já bych musel přestoupit. A tak jsem to riskoval. A ono to vyšlo? No a teďka tady, jak to vyšlo? Vyšlo to naprosto neuvěřitelným způsobem. V té Praze, kromě Sekaniny, v tom ročníku našem, byla jistá dívka, která chtěla také dělat astronomii jako specializaci. Až to se po 5 semestrech se to větvilo. Jo. No a ta věděla, že není tak dobrá jako Sekanina, ale měla tu výhodu, že její tatínek byl na ministerstvu školství a že mohl manipulovat s těmi směrnými čísly. Takže se udělalo směrné číslo 2. Sekanina a ona. To by mě vůbec nepomohlo. Jsem byl pořád 3, aby bylo. No. Ale. No. Pak jsem se dozvěděl, že ta dívčina jako opustila tu myšlenku a odešla do nějaké umělecké sféry. Ale směrné číslo zůstalo. A směrné číslo zůstalo. Aha. Tak to byla ta fakt štěstí zase. Já se připadám tak jako prostě, že to tak mám zařízení. Ale tam už jsi potom teda Meteorům nevěnoval. Ještě Meteor, my jsme dokonce s Lubošem Kohoutkem to dělali tak, že jsme vždycky byli jsme v koleji a ta kolej byla na Vinohradech. A pak bylo to docela na kopci a na protějším kopci je Petřín. Takže my jsme měli potom ty dvě ploché střechy zase teda, že? A takže bydleli jsme v té koleji a vždycky, když byly meteorické roje, tak jeden jel na Petřín a druhý zůstal tam a pak jsme to prohodili a tím pádem jsme dostali tu paralaxu, a takže jsme publikovali dál. Dobře. V Praze. Dobrý. No tak tenkrát to osvětlení Praze vypadalo jinak, že? Jasně, to šlo. No, takže to tohle. Takže Luboš Kohoutek teda zůstal u Perka přímo. Jako on už s ním potom spolupracoval na těch planetárních novinách, že udali ten katalog, který je teda nejvíce citovaný. Na světě v podstatě české dílo, že jo? No. Astronomické. No a já jsem teda už měl jako našlápnuto na jiné místo. Já jsem si uvědomoval, že největší hit jsou těsný dvojhvězdy. Protože když máte dvě hvězdy, tak oni vám o sobě všechno poví, díky gravitaci. Jo. Takže se o ně něco doví. Když máte osamělou hvězdu, tak je to průšvih, protože ona vám neřekne nic, ona je mlčenlivá. Že. No, takže jsem si říkal, ale tehdy to letělo, to bylo prostě teda, že Zdeněk Kopal v 45. roce založil sekci proměnných hvězd, dvojhvězd při Mezinárodní astronomické unii, takže to šlo nahoru a byl takový prvním předsedou té sekce. A já jsem se znal už v té době s Plavcem. Doktor Plavec byl taky meteorář, ale viděl, že tohle to už je jako trošku zasmrádlé. Takže on byl velice dobrý, on ten meteorický obor udělal dobře. Ale viděl, že ta perspektiva není taková, takže podařilo se mu sejít s Kopalem. Nevím, jestli v Praze, nebo jestli ho pustili ven. Ale v každém případě Kopala znal.
A Kopal měl otce, teda i maminku měl v Praze. To byl už Kopalův otec, byl taky univerzitní profesor na Karlově univerzitě, na Masarykově univerzitě a na univerzitě Komenského. Na všech. A to byl ale člověk, který dělal románský literaturu. No, takže najednou přijel Kopal do Prahy a Plamec mě řekl, že, teda, že se s ním sejde, takže jsme ho měli v Ondřejově. A teď nastala situace velice zajímavá, že najednou zvonil telefon a Plavec byl odvolán na nějakou schůzku tam jako v astronomickém ústavu, že něco že měli projednat. A já jsem najednou s velkým Kopalem zůstal sám. A tu konverzaci si pamatuju skoro od slova až dosud. Jirko, co vy tady vlastně děláte? A já jsem říkal, no pane profesore, já jsem v aspirantuře a dělám teda, budu dělat aspirantskou zkoušku, tu všeobecnou. Mm-hmm. A on říkal, no a máte už nějaké téma? A já jsem říkal, no to já ještě nemůžu, protože že o to prostě musím nejprve udělat tu zkoušku a potom mě teda dají nějaký téma. No já bych nějaké téma měl. A tak to. A říkal, a než se ten Plavec vrátil, tak mi dal téma. No a bylo to. A bylo to. Dobře, no. A my bychom se taky mohli povídat asi strašně dlouho, ale jako my si hodinu povídáme, jako to jsme se dostali teprve do 60. To jsme v půlce. A, takže ty se teďka věnuješ kosmickému záření. Jo, to je teda moje poslední štace. No, ale zatím. Zatím. A tak je podivuhodná, ne? Protože vlastně že o kosmickém záření už se taky ví dlouhou dobu, no. Ale teprve teďka začínají pořádné detektory, které nám o tom prozradí víc, ne? No, tam je, když přeskočím to, co jsem dělal teda mezi tím, že jo, teda, protože já skutečně mluvím dlouho, takže zkrátím to. Když odešel Perek do Spojených národů, jako náš ředitel astronomického ústavu, který nade mnou držel ochranou ruku, tak se bolševici teda sjednotili a postupně mě teda vyhodili. Protože já jsem měl možnost tady studovali u mě Zdeněk Mikulášek, Zdeněk Pokorný a Horák se jmenoval křesným jménem Tomáš. Takže to byli moji tři studenti, kteří to u mě dělali, teďka se tomu říká teda doktorát, ale tehdy to byla teda aspirantura. A tehdy naše kádrovačka, protože každý takový ústav měl kádrovačku, tak ten hlídal teda tu marxistickou ideovou čistotu. Čistotu. Tak kádrovačka prohlásila, že ty svoje diplomanty, nebo teda ty doktorandy, že kazím. A byla to pravda. Žádný z nich nevstoupil do komunistické strany. Ano, ano. Takže my jsme byli taková parta. Takže tě odlifrovali? Takže mě odlifrovali, takže jsem se dostal, hledal jsem si místo a našel jsem si ho ku podivu zase přes svý spolužáky, s kterými jsem studoval vysokou. Tak mě říkali, hele, teďka teda v Břeži začíná vznikat nová skupina, prostě dálkový průzkum země. A tak potřebuju odborníky. A ten dálkový průzkum země, to je, že místo, abyste teda se dívali na hvězdy, tak se díváte z vesmíru, se díváte z družic, se díváte na Zemi. No, takže tohle tam zavedl doktor Šafrata, který byl sice bolševik, ale jinak jako slušný člověk. Takže jsme teda měli teda docela dobrou partu. A získali jsme už zase různé výhody a dokonce jsme měli nějaký francouzský pozorování československého povrchu a oni nám to teda poslali, ale my jsme jim to nemohli vrátit, protože jakmile to bylo československý území, tak to bylo zakázané. Vlastně, tak to byla vlastně i vojenský využitelná data. Dneska se tomu říká zbojí dvojího určení. No, přesně. No. No, takže to bylo takový, no ale prostě rozvinuli jsme to skutečně
Ale pak teda přišla ta vlna toho takového útlumu a ta skupina se rozpadla, protože akademie se zeštíhlovala a mnoho lidí teda chtělo, aby ta laboratoř byla velice dobrá. Oni měli světový rekord v nejnižší teplotě jako ve vesmíru. Jako docílili, to se dá dělat různými teda triky. No, takže prostě tohle to padlo, ale já jsem měl naštěstí teda tu výhodu, že jsem po celou tu dobu jsem publikoval teda práce astronomický, takže mě v ústavu nechali a pak teda přišla ta rozhodující věc. To bylo asi tak v roce 95 nebo 6. Já jsem chodíval na obědy se svým kolegou a vlastně teda takovým člověkem, který teda mě potom dělal teda i náčelníka. A to je doktor, teďka je to už profesor Jan Řídký. A on mě říkal jednou, když jsme se bavili teda v té kantině, tak jsme se vždycky bavili o fyzice, že? O všem jiným, že? No. A on jednou přijel, to už bylo teda po převratu, to už bylo v roce, muselo to být, asi tak 96, možná 97. Tak sedíme takhle u oběda a on říká, že byl teda teďka, jakože byl v Ženevě a že tam přijel americký nositel Nobelovy ceny Jim Cronin a jeho britský kolega, který celý život dělá teda ty kosmické paprsky, ten se jmenuje, to jméno si nespomenul, ale v každém případě teda prostě jsou to teda jako rodní bratři a že tam hledali lidi, kteří by chtěli udělat pořádek v tom kosmickém záření. Protože kosmické záření je potvora, ono je velmi vzácný, ale je teda velmi zase energetický. Že jo? A ono se nevědělo v té době, do jaké míry ty energie mohou jít. No a všechny ty pozemní testy, které byly, a bylo jich hodně, kosmické záření bylo objeveno v roce 1912, jo? Takže to bylo vlastně v takové té epoše, kdy se všechno objevovalo. A Viktor Hess za to dostal v roce 1936, dostal Nobelovu cenu. A tak to, ten horní konec byl prostě teda jako nejasný, jako, protože když ta částice s tou vysokou energií letí do atmosféry, tak ona se nutně srazí s nějakou částicí normálního dusíku nebo kyslíku. A rozbije to, protože má obrovskou energii a teďka se začne to dělit pořád a je to taková kaskáda, ty částice, které vznikají, mají ještě taky velkou energii a jdou ještě teda takhle stranou, takže za chvíli je to takový polštář, který přijde na zem, ale třeba má plochu 100 kilometrů. Mm-hmm. No, takže proto se teda musí dělat velké observatoře. A to bylo teda na cíli i Američanů nebo Britů tehdy, ale ten britský hoch, ten byl teda taky velice vzdělaný, takže prostě byla to taková perfektní dvojice, která teda měla v Hřeži prostě takovou veřejnou přednášku a tam nalákali lidi na teda ten projekt. Protože to zjistili, že to musí být teda mezinárodní projekt, na který každý něco přispěje a tak se to dá dohromady. A tak se ptali taky teda toho Jana Řídkýho, jestli by na to přišel. A Jan Řídký se říkal, že se mě zeptá. A tak jsme tam seděli u toho stolu a on mě to vykládal. A vykládal mě teda, že to záření pochopitelně, když je elektricky nabitý, tak podléhá vlivu magnetických polí. A magnetická pole ve vesmíru jsou nesmírně zapletená,
prostě ty siločáry jdou jako všude různě. Čili tam je problém, že ta částice prostě řekněme letí odtamtáč, ale k vám do toho přístroje tam letí tam. Jo. Nebo tam, jo, prostě úplně někam jinam. Ano, z jiných směrů. No a teďka teda tak nevíte, odkud to letí. takže to bylo, to jsem mu namítal. A on říkal, no jo, ale víš, u těch vysokých energií to je přece jenom lepší, protože ona ta energie se bije s tím magnetickým polem a když už je dostatečně energetická, tak ona se moc neodchýlí už. Jako, jo. Takže potom to jde. Já jsem říkal, kolik stupňů? On říkal 6 stupňů. Tak jsem říkal, tak to jo, to půjde. Protože ona stejně letí trošku shaderem, ale už to není tak dramatický, jako teda to vypadalo u těch nižších energií. Mm-hmm. Nižší energie jsou prostě ztracené, ty nevíme, odkud lítají, ale lítají z vesmíru, můžeme říct. Ale tady teďka byla první možnost, že se podaří, když se postaví velká observatoř, takže se podaří teda aspoň zjistit hrubě, kde teda odkud to chodí. Protože ty energie jsou absolutně šílené. My už to teďka teda víme, že jsou šílené. Prostě máme teda to zařízení je v Jižní Americe, v Argentině, na Pampě, na takové placce, na nadmořské výšce asi 1400 metrů. Tam je to teda, jako ta sprška je tam nejvíc rozšířená, takže se teda pokryje celá sprška. Ale přesně ten kruh jako je 3000 km čtverečních. To je super, no. To je jako hodně velký detektor. Ono to jsou malé detektory, to jsou malé, té plošiny. No takže už se ví, odkud se berou? No tak už je to skoro jistý, že to jde z těch okolí černých děr. Jako v rámci galaxie naši? Ne, z cizí galaxie. Cizí galaxie. Jsou jenom některé galaxie, které jsou tak aktivní, že dokáží vyrobit takhle vysoké energie. Naše mlečná dráha je slaboučká, takže tam ze středu mlečné dráhy jde nějaké záření, ale nemá ty velké výšky. Mně připadá úžasný, že ty jsi na začátku své kariéry jako začal se věnovat atmosférickým jevům, které vznikají těsně nad námi, že jo? A souvisí teda se zděním ve sluneční soustavě. A teď se vlastně věnuješ jako v podstatě zase atmosférickým jevům, ale to jako vzniká díky tomu, že v nějakých galaxiích někde na opačném konci vesmíru se něco odehraje a ono to doletí až k nám. Ale pořád je to ta atmosféra. Je to, vlastně. Kdybychom neměli atmosféru, tak nemáme teda čidla. Přesně tak. Takže to je to takový kruh. Tak vás taky fascinuje ten ohromný záběr toho, co vlastně lidstvo vědělo o tom vesmíru na začátku, kdy vy jste vlastně do toho spadl a teď. A co víme teď a přitom víme, že toho víme furt strašně málo. Je to pořád, že, když si vezmete, že teprve v roce 2015 byly objeveny gravitační vlny. Přesně. Astronomie novýma očima, nebo jak se to jmenovala ta knižka? Astronomie novýma očima, no. Ta původní vesmír novýma očima. No. To by se mu vlastně napsal se znova, že jo? No a to už by bylo úplně něco. A nebo by to stalo? No ne, tak já jsem napsal potom tu knižku Vesmír, jaký je. Tak. Já můžu ještě na závěr jednu otázku, která mě vlastně, nebo ne, nechci říct, stíží to vůbec ne, ale která mě vlastně zajímala, jak tenkrát vznikly nebo okna vesmíru do Kořán. Jo, no tak to je... Takže to je prostě tak... Povídání, že zase? Ne, já to spíš myslím tak pro nás, nebo jak možná jenom ta počáteční idea, protože myslím, že teda zrovna, tak vezmu tady pro nás dva, jako je to zajímavý, protože my se snažíme lehce navázat, ale jsme tak nikde ani ne u kotníku. No začalo to tak, že já jsem... Od určitého roku, už teďka nevím, od kterého, jsem navázal styky do Bratislavy a jezdíval jsem tam přednášet tu přednášku, kterou teda dělám, jsem dělal teda jako každý rok tady v Praze nebo v Brně. Žeň objevů. Tak jsem jezdil do té Bratislavy a v té Bratislavě jsem měl asi největší obecenstvo, protože tam byl ten park kultury a oddychu na nábřeží. U Dunaje
A tam se dávala, tam byl velký sál, který, kde se hrála bratislavská lira. Ano. Tak, no. A v tom sále já jsem měl vždycky plno. Jo. Tak to já nevím, to bylo já pro kolik, to bylo pro nějakých... No já nevím, kolik to bylo lidí, poznám. Ale bylo jich tam hodně. Strašně no. Moc. No. No a teďka teda prostě jednou, když takhle jsem tam byl, a skončilo to, a to, teda, to byly přednášky hrozný. To bylo, já jsem mluvil asi tak 3 hodiny, a potom jsem 2 hodiny ještě odpovídal na otázky. No, to je dobrý. Těch lidí. A když tohle to skončilo, tak za mnou přišel Jaroslav Čorba, pracovník Slovenské televize, který měl na starosti vědu a techniku. Mm-hmm. A říkal mi, že by, to by se dalo dělat jako v televizi, jako seriál. A jestli bych do toho šel. A já jsem říkal, no víte, já bych do toho šel, ale já neumím psát scénáře, protože to je jiná disciplina. Že ano, to je. No a on říkal, to nevadí, my máme v Praze doktora Železného, který nám dělá scénáře a ten to dělá velice dobře. Ale já jsem Železného už znal. Aha. Já jsem, on už mě jednou přijel zpovídat do Ondřejova a hned jsem viděl, že to byl úplně jiný novinář než všichni ostatní, protože všechno uměl. No, takže jsme se znali a tak jsem na něj se mohl spolehnout. Tak jsem říkal, no jestli je to Železný, tak to beru. Tak jsme natočili takzvaný pilot, ten pilot já byl pochválen. A tak jsme začali teda hrát. A dělal jsem to tak, že jsem už teda bydlel, teda pracoval jsem v té režii, což je asi tak 30 kilometrů od Prahy, že? Takže jsem vždycky v pátek, každý druhý pátek v měsíci, jsem sedl nejprve na osobní vlak do Prahy, pak jsem sedl na lůžkový vlak do Bratislavy, natočil jsem za sobotu a neděli 2 díly a zase jsem v pondělí byl v práci. Pán, to by, a to vzniklo. A teďka teda ještě to má teda zase tohle pokračování. To samozřejmě viděli ondřejovští komunisti. Protože to bylo za to táče, že? Já vím, no, právě to mě přišlo zajímavé, že vy, který jste to měl jako takhle nahnutý, no, takže pak jste naraz mohl být na obrazovkách Československé televize. No, já jsem měl zakázáno Prahu, Brno a Ostravu. Ale Bratislavu a Bratislavu ne. No. A když potom jako jim to vyčítali, tak on říkal, co nám budou nějaký Čehůni vyčítat, koho si pozveme. Správně, správně. To je dobrý. No. Tak jo. Tak ale no. Železný nesměl být na titulcích vůbec, takže to nemělo titulky. Jako. Ale já jsem mu tam musel být. To jako nešlo zatajit, že ano. To je dobré. No. Dobrý, no. Tak jo. Tak jo, tak děkujem moc krát. Já teda musím říct, že největší poučení z toho je, že jako je dobré číst knížky už od malička. Jo. A že skutečně pár vět může rozhodnout o osudu člověka. No. A to mi připadá nejvíc fascinující. No. A i když to vyprávění, já mám pocit, že někde ve vesmíru to bylo daný, že se tomu máte věnovat. Moc děkujeme. To říkal Vodňanský, že já jsem mimozemšťan. Moc děkujeme, bylo to super. Děkujeme moc. Že nemáme víc času, jako nebychom mohli podat. Díky moc. Tak mějte se pěkně, přátelé. Mějte se hezky. A ještě na díky. Jo.